Jaká byla trať z tvýho pohledu? Nahoře to bylo super, skvěle, i dole byla skvělá trať, na tom prudkém to bylo trošku rozbitější, ale ne nějak extra, dalo se to v pohodě. Když se ohlídnej za tou jízdou od cesty, hřiště velký hang, malý hang, jak jsi viděla zpětně? No tak já myslím, že jsem ještě trošku zaváhala na té strmé pasáži, ale jinak si myslím, že to bylo super, jakože se mi to fakt povedlo, že mi to vyšlo. Cítila jsi podporu lidí nějaký, aspoň třeba při dojezdu do cíle? Slyšela jsem to i cestou, jak to vlastně komentujou, slyšela jsem to dole a bylo to skvělý, chci moc poděkovat divákům. A první moment, když jsi koukala na tabuli a tam bylo 24. místo? No tak jsem chtěla brečet štěstím. Skvělý pocit, no. Taktika do druhého kola? No tak já to nechám zase volný průběh tomu, nebudu si dávat žádný ambice, protože fakt cokoliv se může stát, takže budu se snažit co nejlepší výsledek předvést. A dojet. A dojet, určitě.